Nejen rock, ale i hardcore, heavy metal, jazz nebo rap, to všechno nabídl na hradeckém letišti další ročník hudebního festivalu Rock for People. Organizátoři naservírovali návštěvníkům desítky hudebních formací z Česka i zahraničí. Festival potvrdil svoje kvality i multižánrovost, která musela uspokojit návštěvníky napříč všemi věkovými kategoriemi. I letos se na Rock for People podívali hradečtí seniori. Unikátní projekt, který nemá v Česku obdoby, tak opakovaně ukázal, že prostředí hudebního festivalu je k seniorům velmi vlídné. Už při samotné cestě areálem návštěvníci seniory oslovovali a někteří je dokonce vyzvali k tanci. Projekt vzniká ve spolupráci města s organizátory festivalu. Také v letošním roce se nám podařilo udržet tradici díky pořadatelům festivalu Rock for People, kteří pozvali královéhradecké seniory na návštěvu tohoto unikátního hudebního svátku. V letošním roce uslyšíme Michala Malátného s kolínským Big Bandem a velice se na toto setkání těšíme. Počasí nám přeje a seniori jsou velmi dobře naladěni, jak vidíte. No, já jsem tady poprvé a brala jsem to jako z recese, když jsem se o tom dověděla, a hlavně jsem teda úplně šokovala vnoučata. Jako jo, který tady taky někde takhle jsou, všechny čtyři. No a strašně se mě to líbí a děsně se mě líbí, jak jsou mladí takhle vstřícní, jak se usmívají, jak se nás fotí, jako jo, jako exoty, ale paráda. Líbí se mě to, fakt. Mezigenerační propojení na festivalu si seniori velmi užívali, stejně tak i neobvyklou polohu Michala Malátného s kolínským Big Bandem. Svátek roku přilákal do Hradce Králové davy fanoušků. Rock for People se letos konal už po 23. a potvrdil, že má mezi hudebními fanšmekry pevně zakotvené místo.